10 let od zelené. Přišla ke mně taková hodně mladá černovlasá slečna a říká, dobrý den, já jsem ze skupiny Tempus a my děláme historickou hudbu. A říká, výborně, a to vám Linda potvrdí. Já jsem jí říkal, ano, děkuji za nabídku, já nesnáším historickou hudbu. Přijel jsem do Brna, vrátil jsem se a takhle to trvalo 7 let. A vždycky jsem v kapse našel vizitku skupiny Tempus. Polovina těch lidí vypočila. A v těch očích měla tu vraždu. Ale já bych chtěl popřát skupině Tempus, aby Bílá vrána nezůstala sama s těmi CDčkami. Takže hodně štěstí. CDčko trochu ve slevě. Takže je ten puls. Kytáru struny a tady mě něco převo strunu. Jenže není to... A tím pádem hraje jiný tón.